mají uzavírat. Počkejte. Natáčíme dokument Markéta Randová a uzávěry. Nejsi jako ten uzávěr. Počkej. Ty nejsi uzávěr. Na parketě vás bude provázet Huli. Já jsem Markéta a tohle je moje pačka, která má uzávěr. Nejprve ji otevřeme, nalijeme si a poté někteří občané ji položí s uzávěrem mimo. Ale ne, to je špatně. To pak může někdo chtít a klidně to vylez. Nejlepší je vzít uzávěr a zpátečně to zavřít. Jakže patří po Česku. A pak ho hned odložit. A zatě to do piče.